proč jenom u mě tma? Jste náhodou jako třeba všichni v jiným časovým pásmu? Ne. Máme rozsvícený světlo, víš? No. Venku je tma, ale tak já svítím no, světlo. Jako hele, já si klidně taky jsem snad, aby se to necítil sám. Hele, já ti... Ne, já si... Máš ten jiný Beyond, nebo nemáš? Mhm. Když máš bílej ten. Já mám... Malej. Wow. No, taky no. Beyond pěkně svítí. Jo, já mi to skupé rozsví... Oh. No vidíš, a je to. A už jsi taky v jiném časovém pásmu. Jo, jo. Jo. To na severu úvodu. Nádherný lustr. Za 3 koruny.